Strana 28, cvičení 2: Přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy. Ačko, Ondra si šetří na nový telefon, který stojí 3000 korun. Kdyby měl pětkrát tolik, co nyní, měl by našetřeno 2500 korun. Kolik korun má nyní Ondra našetřeno? Kolik korun mu ještě chybí? Tak, abych se v tomhle vyznal, tak musím vytvořit nějaký malý zápis. Andrej si šetří, tak to může být, to je jedno, to si do toho zápisu dávat nebudu, tady na méně nezáleží, telefon, jo. Takže on si šetří na telefon a ten stojí 3000, 3000 korun. Tak. Kdyby měl pětkrát tolik, co nyní? Aha, takže já tady, ano, kolik má nyní našetřeno, tak to je nějaká neznámá, já si nazvu písmenkem x, a kdyby měl pětkrát tolik, pětkrát tolik, měl by rovná se našetřeno 2000. 500 korun. Takže já z tohohle toho mám zjistit, kolik má nyní. No, takhle s tím písmenkem, když to vypadá jako rovnice, tak to vypadá složitě, ale já si to můžu představit takhle. To jsme dělávali. Pětkrát které číslo rovná se 2500. A už jsme věděli, že si pomůžeme dělením, že 2500 děleno. 5 rovná se, tak já tohleto nahradím písmenkem a ten příklad napíšu takhle na pravou stranu, který nám pomohl, 2500 děleno 5, Aha, a to x, kolik má teďka našetřeno Ondra, 5 je rovná se 500. Takže já už vím, že Ondra má nyní našetřeno 500 korun, ale pozor, kolik mu ještě chybí, takže tady vím, že ten telefon stojí 3000, už má 500, takže jednoduchý rozdíl 3000 minus 500 rovná se 2500. Mhm. Tak a podíváme se na řešení. Odpovídám, že nyní má 500 korun a chybí mu 2500. Tak. Naše třeno má 500, ještě mu chybí 2500 korun. Fajn, docela náročná slovní úloha a na tu další úlohu se podíváme na dalším videu.